vzpomínání, vzpomínání. Tak hořce chutná ten sladký svět. Ty časy, kdy jsem si pouštěl na své stařické benínce v roky Mountu, náštáta od Sarah Vogenové. A barevná služka Lula plakala v kuchyni. Tak jsem jí ten gramec dal. A teď v neděli odpoledne v Lukách a Borovicové pustině Severní Karolíny slyšíš vycházet ze starého pustého domu s malou verandičkou hlas božské Sarah neboť tvé je království i moc i sláva na věky věků. Amen. Na tom a amen se rozezvučí jako zvon, chvěje se, jak by se měl hlas chvět. Hořce? Protože brouci sebou hází ve a znovu se rodí, jako my, lidské bytosti. Jako ti křídlatí mravenci, samečci zapůzení samičkemi a umírající, jak bezvýchodné je to jejich lezení po okenních tabulkách, dojdou nahoru a zase spadnou a dělají to pořád dál, dokud nezemřou vyčerpáním. Jednou odpoledne jsem jednoho pozoroval. Jen sebou házel a škubal na podlaze mojí boudy v prachu a špíně v bezdadějném boji s osudem. Ah, tak je to i s námi. Ať chceme nebo ne. Sladce? Protože v hrnci bublá večeře a mně se zbíhají sliny. Jednou večer jsem si uvařil báječné jídlo z listu vodnice, mrkve, hovězího, nudlí a koření. A pochutnával jsem si z malé misky na pahorku, do půl těla nahý a s nohama skříženýma, jedl tyčinkama a prospěvoval si. A taky ty teplé měsíční noci s rudě planoucím západem jsou sladké. Ten vánek, ty písně, ty husté borovicové lesy dole v údolích bláznů. Šálek kávy a cigareta. K čemu zazen? A kde si bojují lidé s děsivými karabinami? Ověšení municí kolem pasu těžké granáty? Mají žízeň? Jsou unavení, hladoví, vystrašení, šílení? Když Bůh vymýšlel, svět určitě v něm našel místo pro mě a moje smutné, neochotné bolavé srdce. I pro Bulahabarda, co se svíjí na podlaze smíchem nad lidskou pošetilostí. V noci sedím ve své boudě u stolu a vidím svůj odraz v temném okně, drsný obličej muže ve špinavé otrhané košily. Potřeboval by oholit, zamračený, s odulí mrty, okatý, vlasatý, nosatý, ušatý, má ruce, krk s ohryskem obočí, je to jenom odraz. Všude za ním je nicota. Sedm bilionů světelných let nekonečné tmy, kterou proniká tajemné všemocné dokonalé světlo ale já stejně s očima zářícíma zpívám z prosté písničky o měsíci v dublinských uličkách, o hojhoj hoj a taky smutné mexické serenády o lásce. Corazón e <laughs> na mém stole je plno papíru. Přivřu oči a libuju si při pohledu na tu mléčnou záplavu papíru. Jako nějaký sen o zátiší z papíry. Jako nějaký kreslený vtip s horou papíru na stole. Jako realistická scéna ze starého ruského filmu se skomírající září petrolejky. A když se na sebe podívám zblízka do malého zrcátka, Spatří modré oči a do červena opálený obličej a červené rty a týden neholené strniště a pomyslím si, chce to odvahu žít a kráčet tou slepou uličkou, na jejímž konci čeká smrt. Co, ty pošetilče? Vané, když už je všechno řečeno a uděláno, tak to nevadí. Musí být, je ta zlatá věčnost, bavící se svými vlastními představeními. Mučte si mě za mřížemi, v co jiného bych měl věřit. Usekněte mi mečem ruce i nohy, co po mně chcete, abych nenáviděl až do hořké smrti i za hrob. <laughs> Odevzdávám se do vůle nejvyšší soucnosti. Spi ve svatém pokoji.